Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska se společně podíváme na hru StarCraft 2 a bude to konkrétně arkádová mapa, bude to Haunted Forest a dneska tady nebudu sám, protože tady jsem Vágo, ahoj. Ahoj. Vypadá jak postavička z Minecraftu. Tak, s tou myškou nevím co je, protože to nějak nejde oddělat, nebo aspoň mi to nějak nešlo, to co vidíte na mojí obrazovce. Oh shit, a už jsem ji viděl, tu jsem viděl, už. Tak. Já už jsem někam šel, protože mě už bliká obraz, jo. Tak normálně, řekl bych vám, o co je v této hře. V této hře jste prostě v lese, jak jste si mohli všimnout, je to na způsob Slendermana, ne Endermana, jo. A vaším úkolem je sbírat 19 krabic, jich tady je, a všechny musíte pozbírat. Jenomže čím víc jich máte, tak tím rychleji jich po vás jde, nebo jako tím rychleji vás najdou a honí vás, protože v tomhle lese nevím, kolik jich je přesně. A teď jsem se zastavil a nemůžu chodit, protože na Vága se čeká. Vágo, jsi tam? Dám je zvolat znova, tebe, oh, dobrý, jsem tam. No dobrý, tak nemusíme dávat to znova, za tebou je ta svině. A jde vlastně na to, že musíte, abych se k tomu dostal, jo, takže teďka vám to řeknu po lopatě. Tamhle jde nějaký člověk. To je fake. To je fake. Ale můžem si to ukázat, běž proti němu. Je to fake? Bože, to je zvuk, hochu, teď jsem se málem posral úplně. To mě nejde běhat. Mě taky ne, já se vím otočit. Já. Tak jsme bez baterky. Jo, měli by se tak dávat baterka. Myslím, že principem této hry je totálně se posrat. Teď se omlouvám za malý lag, co tady byl. Jde za náma. Oh můj bože. Co já bych pro vás neudělal, protože to z tohohle se fakt poseru, ty vole. Jo, nejsme, aspoň že se poserem dva. Jo. Dobrý den, jo. Oh shit. Až se zase objeví nějaký ten týpek, tak zdrhej úplně. No, nicméně, mohli jste si všimnout, že tam byl takový ten fejkový člověk, to ona dělá, ta svině. Já. Ona zmizela. Bože můj. Co budeme dělat? A ti nevěřím, že to seš ty, tyma. Jdu před tebou, prosím tě, buď v klidu. To já jdu první. Já se jdu schovat do stromu. Jo, tady jsou takový bugy, že tady jde schovávat se do stromu. Já jdu sebrat první krabici, jo? Ale nevím, jestli to vůbec funguje. Já bych řekl, že ne. Za tebou je fejkovej člověk, kámo. Hele, tamhle další krabice. Teď jsem zase v lagu, nebo s Vágem to nějak čeká, nebo nevím. Ty vole, já se tě jenom bojím, tyjo, jestli to seš vůbec, ty. Já pobíhám sloup, ty vole. Čekaj, já jdu za tebou pořád. Dobře, tak je tam ta svině a je tam ten fejkový člověk. Jsou tam oba dva, jdou za mnou. Ochu, já mám z toho doma ně husíku, že zas... Nevím, jak to laguje, tyjo, mně přijde, nebo jsou nějaký internetový... blbosti, každopádně ten člověk jde za tebou a za mnou jde ta svině. Já mám z tohle normálně husí kůži, protože já jsem tuhle tu hru, jako jsme hráli spolu už, a já jsem to hrál bez zvuku a teďka tak jsme si řekli, že natočíme něco, tak StarCraft, OK. A jak je to jak ve Slendermanovi, prostě když se na něj otočíte, tak vám začne blikat obraz a vy můžete zpytovat svědomí, protože jste patrně v pěkný louži a z toho se jen tak nedostanete. Ty chodíš k moonwalk, peču. Ty taky, ty chodíš hlavně do stran, ty vypadá to děsně vtipně, ty jo. Tak doháněj, jdem do toho baráku. Ne, tam jsem posledně umřel, tam nejdu. My jsme si to zkoušeli teďka chvilku před natáčením. A to jsem se málem taky posral. Sebereme nějaký krabice, ať je to nějaký vzrušot, jo. Sice jsou tak 5 metrů za náma, teda za mnou. Ale chce to nějaký vzrušovat. Když vás ta potvora zabije, tak... To se těšte, to něco uvidí. Rašnem to. I'm not bitch. Všiv sám se běhá. Pane jo, kudy. Jdu za náma, bacha, jdu za náma. Tady je krabice za rohem, tady taky. Ne, tak to není krabice. Máš ji? A mě vyskočil asi ten fake člověk. To. A teďka oba dva zmizeli, já nevím, kde vyskočí. Fejkový člověk, bacha! Jsem v píči,
řešení, pomoct. Hochu, kde je ten fejkový člověk? Je pryč, já jsem ho odstranil a je za mnou ta ninja. Ta ninja, hej, ta, mě to hrozně připomíná ta postava něko. Už je za mnou ta svině. Je to velice napínavá hra, protože až na vás skočí, tak jste totálně v hajzlu. Kámo? Ano? Mě připomíná s těma křídlama i Rally, tyjo, jak mám vždycky. Mě to hrozně připomíná Elise, tyjo, z LOLka, tyjo, tak jestli někdo hraje LOLko. Teda já hraju taky LOLko, ale Elise jsem ještě nehrál. Mrtě mi to připomíná Elise, no. Co budeme dělat, tyjo, musíme jít střezně. Jdem sbírat houby, jsme v lese, tyjo, tak jdeme sbírat houby. Docela mě mrzí, no že... No nějaká liška, vole. Jo, se, zastřelíme tu lišku. Potřízneme. Tak jdeme hledat krabice, teďka se toho nebojíme a jdeme na to. Až na to, že se v noci určitě poseru, ale to jen. Jinak, Oheň! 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 Je to super! Tam jsme ještě nebyli u ohně, ne? A krabice! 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 Jsme u ohně ještě nebyli snad, ne? To, o, oh, hoří! Pomoc, jde za mnou. To ona u toho ohně vždycky nějak zmizí, ne? Pany. Pšš, snažím se tu přemýšlet. Tež, jo, za tebou je ta pík. No právě proto jdu, jdem sbírat ty krabice, musíme to nějak krašnout. Jdem. Ale mě nejde běhat, pomoc. Aha, dobrý, už je za tebou. Nesmíme se... Fakeový člověk. Tam je fake člověk. Fake. Jdu po tobě oba dva. Do toho chrámu bych nechodil, protože tam seš úplně v pasti. Sakra, už jsem se... jsem se chtěl ztratit od tebe, protože šli po tobě oba dva. It's undoubtedly a trap. Jo. Jdu za tebou, jdu za tebou. A ztratila se mi ta... Jsi mrtvej. Jo. Tak oni tam šli s obou dvou stran, ne? Já jsem šel za tebou do toho tunelu a se mnou fejkový člověk a přede mnou ta pavoučice, tyjo. Já jsem prošel... Není to fejka, ty jsi to i chtěl, ty vole. Hej, já úplně slyším u tebe, jak dejchá ta tvoje postavička, tyjo. Jo, jde za tebou, kámo. Pojď, já ti věřím. Vago, YOLO, power. To dáš. Nicméně, je mu úplně husí kuži, tyjo. Úplně, jak kdyby, já nevím co. Krabice. Seber krabici. Máme, jako, za celou hru jsme stihli jako 5 krabic 19, což si myslím, že je určitě word. Sáně, jestli se Vágo posere, tyjo, napište dolů do komentářů. Díra v plotě, pa... Sakra. Díra v plotě, vyskoč tím, kámo. Já jsem v klidu. Neotáčel bych se moc. To už je taková sranda, když už tady musím hrát, tyjo, už je, můžu sledovat ostatní, jak budou tady chcípat. Respektive jenom jeden, ale jestli ho takhle budou honit jenom jako za ním, když budou tak jako... Do prdele, už zase mám husí kůži, já tě zabiju, ty vole. Ty kokos, tyjo, počkej, až to tam na tebe vybafne, tyjo, se tak těším, tyjo. Jinak je to arkadovka teda, odkaz, teda jméno, bude to mi přesně v popisku videa. Starcraft, myslím si, že dokážete nějak... Dobrý, teď se mi to nezrnilo, ta obrazovka. V tom chrámu jsou tak 4 krabice, nebo 3. Jméno téhleté minihry budete mít určitě fejkový člověk v popisku videa, tak ne, sorry. A... jestli byste si třeba chtěli s náma zahrát tuhle tu minihru, tak napište třeba pod, teda do komentáře vaše jméno. A my vás třeba někdy kontaktujeme, jestli bychom si chtěli zahrát nějakou minihru nebo další arkádovku, tak by bylo takový super, kdyby jsme si mohli taky jako zahrát s fanouškama, nebo aspoň ten, kdo to umí. Kámo, to kdyby byla slepá, není to slepá, to je škoda. Ještě abych nestratil to slovo, ty mě tady rušíš zase, že jsi mrtvej. Tohle to je slepá, ne? Ne,
Tohle to je slepá a tohle to je možná vágu v konec. Tohle to je určitě vágu v konec. Není? Hej, ty jsi aký dobrý, tyjo, člověk. Abych nestratil to slovo, tyjo, než vágu umře, tak pište nám. Ou. Tak ty jsi šťastný, kámo. Nejseš? Hej, jak to děláš? On má cheaty, tyjo, bez tak, zabanuju tě. Teď už to konečně dořeknu, jo? To ti přísám, tyjo, tak. Pište nám do komentáře, do hry StarCraft vaše jména a když budeme chtít třeba s něčím poradit nebo si s váma zahrát, tak já vám nebo Vágo vám napíšeme zprávu. A nebo třeba ten, kdo trochu víc umí StarCraft, tak si třeba můžeme zahrát a někdo by nás to konečně mohl naučit. Co říkáš, Vágo? Protože my takový skalní fanoušky StarCraftu, tyjo. To vůbec neumíme, jo, jenom jako mezi náma. Ale pš, nikdo nemusí vědět. Kámo, to vypadá divně, tyjo, ty rostliny úplně. Baterka. Co? Je baterka. Nedívej se, tam je krabice vpravo. Takhle. Ale. Jo. 7, 8. Vágo se nezdá, Vágo toho nazbíral nejvíc, tuhle tu hru dostane ode mě Houdor. Tyjo, 8, 9, super, tyjo. Ale začala hrát taková vážnější hudba, tyjo, tak nevím, co si předtím mám postavit. Už bude mít půlku krabic dokázal Vágo pozbírat. Hej, ty jsi kam, ty jsi hotový sběrač, tyjo, protože tohle to snad není možné. No jo, je tam holka. Mně zase nabíhá husí na ty parchance, tyjo. Co to bylo? Ochu, co to bylo? Takový prase na tebe vyběhlo, ne? Až jsem si z toho poprskal monitor, kámo. Ochu. Já tuhle tu hru mini, ty vole, já tu arkadovku hrát nebudu už, ty vole. To u mě nikdo nedonutí. Tak ty vole, ty jsi nedošel tak daleko jak já. Jsem rád, že tě můžu sledovat, tyjo, protože pro diváky je tohleto zážitek, dobře. Já už bych se třikrát posral a teď tě málem měla, kámo. Nedívej se na ní, no, to je dobrá taktika. Macha strom? Tam není, vole. No, není, ten obraz se tam jakože a? Zase nějaká hudba divná, nebo mi to teďka přeplo na chvilku? Kámo, ale to prase, já jsem z toho nemohl, tyjo. Nebo co to bylo? Je tam furt ta píča? Já nevím, já ti to nemůžu říct. Tak jo. Tyjo, tak tady můžete vidět zblízka tuhle tu svini, která nás tady hantila, tyjo, vypadalo to, že to je dřív nějaký robot, ale že se do ní namontovala nějaká kytka, tyjo, já jdu z toho radši pryč, nebo se mi o tom bude zdát, tyjo. Ano, přede mnou, vedle mě. Až zlobe. Tady můžete si všimnout, že jsem level 4, takže opravdu my jsme tady v této hře úplný začátečníci. Každopádně musím pochválit takovou Vágu, že si dobře vedl, jakože došel tak třikrát dál než já. Mohli jste sami vidět, že pak před váma už se prostě ze země objeví nějaký prase na vás vlítne. Pak na vás budou lítat, vole, netopíři, nebo já fakt nevím. Nedokážu to představit. Každopádně tohle by bylo dnešní... Tady jsi pocenej, kamaráde. Já ti věřím, to je vám pojel husí kužit, jo. Každopádně k tomuhleto... K tomuhleto videu je to všechno. My vám děkujeme, že jste se dívali na tuhletu menší. Nebo mohli bychom to dělat častěji z takovýhle hry, ale já bych se z toho poslal. To se teprve uvidí, jak se vám to bude líbit. Tak napište do komentářů, jestli jo, nebo lajkněte, odebírejte, sdílejte, mějte se krásně a zatím ahoj. Arp.